báseň je rytmus a rytmus a jenom rytmus. Rytmem začaly všechny básně, kdysi dávno v džungli. Husy, slepice, kohouti, krůty. Ten sonet se zblázní. Kdo vám dneska dá 1000%? A Shakespeare je jeden veliký paradox. To byla západní výspa Evropy. Nikdo neuměl anglicky tehdy, ani diplomaté. 17. listopadu roku 1558 stanula na trůně mladička Alžběta. Jsou tam ty osmičky zajímavé. 1558 přišla na trůn a 1588 vyplula ze španělských přístavů ta obrovská, neporazitelná španělská flotila, říkal se jí armáda Invincible. To byl klíčový moment anglických dějin. Tam šlo o všechno, doslova. Londýn tehdy bylo úžasně dynamické město, nabízelo nevídané možnosti všem lidem, ale zvláště dramatikům, protože bylo třeba psát pro divadla, která právě v té době vznikla. Básníci dostali poprvé možnost mít obrovské publikum, takové nikdy neměli. To my za všechno můžeme i zaplatíme každý blahobyt. Jezus, vyžral mi celou hospodu. Jmenuji se Falsta. Kdyby nepřišel z toho Stratfordu, tak by pravděpodobně nikdy nebyl Shakespearem. Hamba pomyslet! Evropský sonet je vlastně plodem středomorského podnebí, protože se zrodil přibližně z takového horka, jaké je vidět tady, proti té zdi Belvederu pražského. A dokonce víme, kdy se tak stalo. Byl to rok 1235, a autorem prvního známého sonetu byl jistý Giacomo d'Alentino. Provánsálští trubadůři znali takzvanou canzonu. To byla hudební skladba, jejíž první část byla trochu delší a druhá kratší. A Giacomo d'Alentino vlastně přeložil tu hudební strukturu do struktury slov. Těch 14 řádků sonetu bylo na světě a od té doby, od roku 1235, tato forma zůstala v podstatě beze změn. Představte si, že mezi lety 1540 a 1640 bylo v Evropě napsáno celkem neuvěřitelných 200 000 sonetů. To je opravdu hodně. A William Shakespeare, daleko nejplodnější anglický sonetový básník, jich napsal pouhých 154. A přesto těchto 154 sonetů je pořád mezi námi, pořád se k ním vracíme. A jednoduchá otázka zní, proč tomu tak vlastně je. A já na tu otázku nemám odpověď. Ať už ten důvod je jakýkoliv, nemalou roli tam hraje ta prostá a evidentní skutečnost, že Shakespeare byl divadelní básník, že psal pro divadlo, že byl dramatik. Já jsem přesvědčen, že Shakespeara dramatika bezpečně rozpoznáte v Shakespeareových sonetech, a to nejenom z povrchních důvodů. To znamená, že jsou tam určité ozvěny herecké profese, jsou tam dokonce ozvěny her Shakespeareových. Mm-hmm.
blahopřáju, jenomže každý blahopřit. Jak se stojí? Proto je třeba krásný. Neviditelná, státotvorná činnost to je. Sonety poprvé vyšly v roce 1609. Ale představte si, že tato kniha nebyla podepsána Williamem Shakespearem, že jméno Shakespeare vůbec není na obálce toho prvního vydání, takzvaného kvartového vydání Shakespeareových sonetů. Proč půvabem svým plýtváš marnotratně? Proč krásu svou jen v sobě utrácíš? Když dary přírody jsou všechny splatné, jak dlužní úpisy? A ty to víš. Shakespeare zdědil sonet od Wyatta a Surreyho a nestálo mu za to vůbec změnit jeho formu. Takže v tomto ohledu nebyl originální. Ale za to proměnil význam sonetu, a to velmi radikálně, hlavně ve dvou směrech. Prvních 126 sonetů adresoval urozenému aristokratovi, svému mecenáši a snad později i příteli. A teprve ten zbytek vlastně je adresován té slavné černé dámě sonetu. Nikdo neví, kdo to byl mimochodem. Ať všichni miláčkové šťastných hvězd se za slávou a za tituly honí. Já jim to přeju. Mně zas přáno jest v tichosti šťasten být a víc než oni. Jak slunce chtivé tváře slunečnic jsou oblíbenci velkých moci pánů. Stačí jen mráček a už nejsou nic. Hlava jim klesne, pohasnou v tu ránu. Ta druhá a ještě důležitější věc, že ty sonety nemají jméno. To je jediná sbírka, která není adresována Beatrici, Lauře, Célii, Délii a tak dále. Je tam pouze vztah já a ty. Je tam já hovořící k ty. A já osobně si myslím, že tenhle ten komunikační model, jak bych to nazval, je vlastně hlavním důvodem toho, že ty sonety dodnes žijí. Protože já a ty se týká prostě úplně všech. Větší štěstí já však v tobě mám. Miluji věrně a jsem milován. Oč větší štěstí já však v tobě mám. Miluji věrně a jsem milován. Oč větší štěstí já však v tobě mám. Pro mě osobně takový největší sonetový vzkaz byla tragédie Romeo a Julie, protože, jak možná víte, ta je zvláštní tím, že je to sonetová tragédie, protože první dialog Romeo a Julie má formu dokonalého sonetu. To znamená, je to 14 řádek, 10 slabik, všechny náležitosti sonetu a je to živá divadelní řeč, je to dialog a tento sonet má tělo, má dvě těla. Romeovo a Juliino. Ještě něco proti němu máte? Ha, kdyby jen něco, vaše ctihodnosti. Všechno proti němu mám. Všechno. A tři noci, na vás budu rejtovat jako na kobyle. Já nevěřím svým uším, rytíři jené, fuj! Patří do té skupiny prvních 17 sonetů, kterým se anglicky říká procreation sonets. To znamená prokreativní sonety. A ty sonety jsou všechny na téma ožeň se, měj děti, založ rodinu a v tvých dětech přežije tvá krása, tvůj šarm. Proč schraňuješ, co štědře měl bys dát? Proč stal se z tebe lichvář vlastní krásy? Co skrblením chce jenom prodělat a přijít o všechno, co nastřádal si. Když ty děti mít nebudeš, tak po tobě tady na tomto světě nic nezbude. Když jenom sebe sama miluješ, sám sebou plýtváš, zrazuješ svou krásu.
Pak přijde smrt a řekni, z čeho chceš vystavit účet dotěrnému času. No, to je manželská a rodičovská propaganda, kterou znal Platón, že? Kterou znal Erasmus a Shakespeare pouze do sonetů přeložil to, co bylo obecně známé. Nedopusť, aby pařád pustých zim ti léto z tváře serval dříve, než obtěžkáš lůno darem převzácným a trest své krásy do něj zaseješ. Představte si, že tam jsou dokonce finanční metafory, které nás velmi baví oba. Jde tam o to, že děti jsou nejlepší investicí do vlastního já. 10x větší byl by pak tvůj zisk. A smrt by vlastně mohla zavřít krám. Protože když je máte, tak investujete s neuvěřitelnou úrokovou mírou. Já jsem ji spočítal a napočítal jsem 1000%. No, kdo vám dneska dá 1000%? Když dostanete 2%, je to moc, že jo? Tak dej si říct, své kráse zůstaň věrný. Proč má jí celou zdědit smrt a červy? Tak záznam jde, bude červená. Omluví snad mého koně. Dělouná se, když od tebe má jet. Proč od tebe bych utíkat měl honem? Spíš spěchat chci, až k tobě půjdu zpět. Má láska omluví snad mého koně. Když slyším zvon, jak odměřuje čas, a v tlamě noci vidím mizet den, když stříbrem prokvétá už černý vlas a jaro setřásá květ za květem, když vidím zas, že opadalo listí a holý strom, že neskýtá už stín, že zeleň léta vezou po strništi jak na márách a zvou si od osin. Sonet 12. je opravdu jeden z nejkrásnějších a přitom když znáte genezi toho sonetu, tak myslím, žasnete. Protože on patří do té skupiny prvních 17 sonetů a ty byly napsané jako pobídka mladému muži, aby se oženil a měl děti. Když slyším zvon, jak odměřuje čas, přesto v těch sonetech Shakespeare dokázal nakonec na toto téma napsat básně metafyzické, básně o čase, protože ty děti souvisí s časem a se smrtelností. A holý strom, že neskýtá už s tím, že zeleň léta vezou po strništi, jak na márách a zvou si od osin. Pak tvojí krásy ptám se v obavách, zda tuhle zkázu času vydrží. Tvůjčí impuls, o kterém Shakespeare nejenom v tom 12., ale ve všech těch prvních sonetech píše, spočívá v tom, že lidé vlastně musí vyjít ze sebe. Ať dělají, co dělají. Ale jakmile nemyslíte chvilku jen na sebe a uděláte něco, buď to stvoříte nějaké dílo, které slouží všem, anebo učiníte jednoduchý akt laskavosti lidské. Už přesáhnete, myslím, svůj čas, sama sebe a svým způsobem je to také způsob. Patří to do té tvorby, já jsem o tom bytostně přesvědčen a je to, myslím, stejně silné jako to biologické přežití. Než každá krása obrátí se v prach, má vedle sebe jinou vidět žít. Pod kosou času jednou padne každý. Jen ten, kdo plodí, může přežít navždy. Shakespeare žil v té přelomové době. On žil na hraně epoch. Končil středověk a začínala naše doba. Začínal novověk. Ikonou té moderní doby byly mechanické hodiny, které se objevily
asi tak 100 let předtím, než se Shakespeare narodil, a v jeho době se staly běžným předmětem každodenní spotřeby. Ten čas přírodní, který byl svým způsobem laskavý, protože už protože byl nepřesný a byl laskavý, protože byl velmi úzce spjat s přírodou, tak najednou byl daleko přesnější a Shakespeare v těch básních z té hodinové ručičky udělal vlastně obdobu té kosy slavné, kterou drží smrtka. Je mi tak špatně. Pomozte mi někdo! Jeden z nejkrásnějších sonetů Shakespeareových, který je velmi divadelní právě tím oslovením. Je to sonet o čase, jako většina Shakespeareových sonetů. Je to podzim nejenom jako roční období, je to podzim lidského života. To znamená to období, kdy ještě nejste staří, ale blížíte se této době. Ten roční čas je, vidíš, na mě znát, když žluté listy těch pár posledních na větvích visí, jimž třese chlad. V těch pustých kůrech ptačí zpěv už stich. Shakespeare si hraje s těmi časovými dimenzemi, jo? Protože začne časem roku, pak se ten sonet smrskne na čas dne a noci a pak se ještě zmenší na čas, kterého je třeba, aby dohořel jeden obyčejný oheň, pravděpodobně v krbu. Ten oheň vypadal stejně jako oheň, který vidíme dnes my, a přesto to byl oheň jiný, protože hořel v renesanci. Smrákání toho dne už ve mně uvidíš, co po západu slunce skomírá. Černá noc kradmo unáší ho pryč, ta pečeť klidu, smrti druhé já. V renesanční a barokní poezii hořící oheň, a u Shakespeara téměř vždy, byl výrazem paradoxu, protože oheň čím víc plane, tím víc vlastně požírá sám sebe, protože se živí sebou samým. Jinými slovy, je to protiklad života a smrti. Je to oxymoron, je to paradox, nádherný renesanční paradox života a smrti. Ve mně už vidíš žár se tetelit, co na popelu svého mládí leží, jak v poslední své žhavé posteli. Čím plál, tím dohořel, teď doutná stěží. Když tohle vidíš, rozhoříš se touhou milovat víc, co ztratíš zanedlouho. Hlavní téma sonetů je láska a pomíjivost času a láska v pomíjivém čase, v lidském čase, který je pomíjivý. Že vlastně ten katarzní moment jakoby byl v tom, že my tu pomíjivost potřebujeme ke svým životům, protože nebýt pomíjivosti našich životů, určité věci nám tolik drahé by najednou neměly hodnotu, kterou v naší kultuře a v našich životech mají. Tak krásnou ženskou tvář, můj milý, máš, že bych ti mohl říkat moje milá. Představte si takového narcise z řecké báje, anebo si představujte toho hraběte ze Southamptonu, velmi krásného muže s hřívou plavých vlasů, bylo mu 17 let, byl mocný, nesmírně bohatý a podporoval umění. Takže to byl Shakespeareův patron. Tvé ženské srdce nezná ženskou zášť, tvou něhu ženská faleš neskazila. Věnovat tolik sonetů příteli je neobvyklé. A samozřejmě to vzbudilo velkou pozornost a musím říct, dodnes to vzbuzuje velkou pozornost. Příroda z tebe chtěla ženu mít, pak
tobě sama prudkou vášní vzplála a dala ti, čím mi tě chtěla vzít. K tvým božským údům další přidělala. Víte ale, co je naprosto pro mě jako pro překladatele zásadní? Že třeba, že všichni shakespearovští badatelé toto říkají a určitě mají pravdu, protože ty vnější indicie nebo důkazy tomu nasvědčují, ale gramaticky za to, když byste toto nevěděli a četli ty básně anglicky, tak zjistíte, že pouze 5 z těch 126 je explicitně adresováno muži. Je tam to zájmeno on, jasné, nebo je tam zmíněn ten přítel a je to muž. Zbytek jsou ty androgynní sonety, podobně jako ten sonet 20. To znamená, že mohou být adresovány stejně muži jako ženě. A tohle mě nesmírně zajímá, protože to je velmi těžké udělat v češtině. Tvým božským údům další přidělala. Tvá láska patří mně, ač vybaven přírodou byli jsi k potěšení žen. Jsme sice na dvorku ve Stratford nad Avonou, na tom dvorku, který Shakespeare znal tak dobře, protože to byl venkovan z venkovského prostředí. Je to vidět na celém jeho díle i na tomto sonetu. Jako když hospodyně starostlivá děťátko svoje hlídat zapomene, neslyší, nevidí a jako divá se za kohoutem, co jí prchá, žene, říkejme mu kohout, i když slepice by to mohla být taky. Zatímco dítě s pláčem zase běží a dohonit chce prchající matku, co honí to, co dohonit lze stěží a dětský nářek nevnímá v tom zmatku, je to Chaplinova groteska. Tak ty se ženeš za tím, kdo tě nechce a já jak děcko běžím za tebou. Ten sonet je opět o touze a o lásce. I kdybyste to neřekli, užij si s ním. Pak vrať se od milence, jak matka hlaď mne. Buď mi útěchou. Shakespeare totiž i v tomto zdánlivě prostém sonetu předvádí velkou virtuozitu, formy i obsahu, protože používá toho, čemu se říká epické přirovnání. To znal Homer. A je to ta situace, když vedlejší akci věnujete daleko větší pozornost než akci hlavní. Ať má, co chce, tvůj tolik chtivý chtíč. Jenom se vrať, můj pláč hned bude pryč. Je to sonet o nevěře. Jakkoliv je to nepravděpodobné, ale pro tohle já mám Shakespeara hrozně rád, že on je naprosto nepravděpodobný a přesto dokáže říkat velké pravdy. Tired with all these for restful deaths I cry, as to behold desert a beggar born. Znaven tím vším, já chci jen smrt a klid. Jen nevidět, jak žebrá poctivec. Jak pýchou dme se pouhý parazit. To je nejslavnější Shakespeareův sonet. Nejslavnější u nás, to znamená na evropském kontinentě. Ne tolik v Anglii. To je velmi zajímavé, že kulturní historie tohoto sonetu je, řekl bych, bohatší na kontinentě, kdy ten sonet vždy nejvíc žil, když bylo nejhůř. Takže například němečtí skladatelé skládali hudbu na tento sonet, když utíkali před Hitlerem. Jak pokřiví se každá čistá věc, jak trapně září pozlátko všech post. Ten sonet žije v každé době, úplně v každé době, i v té dnešní, ale mluví jinak, než mluvil třeba před 25 lety. Jak sprostota se sápe na slušnost, jak blbost na schopné si bere bič, jak trapně září pozlátko všech post. Jak dívčí cudnost brutálně rve chtíč. My nejenom čteme ten sonet, ale ten sonet taky čte nás. Je to jakoby každá doba vytvářela význam toho sonetu. Jak blbost na schopné si bere bič. Jak umění je pořád služkou mocných. Čtení pokládám za tvůrčí záležitost. To je tvorba, protože vlastně musíme ty
významy znovu stvořit ve své mysli. Jak hloupost spupně chytrým poroučí, jak prostá pravda je všem prostě prosmích, jak zlo se dobru chechtá do očí. Ten sonet nenapsal jen Shakespeare, ale také doba, ve které je čten, a píše ho každý, kdo ho čte, podle toho, jak ho čte. A to je, myslím, úžasné a vysvětluje to, proč je Shakespeare tady a proč je vlastně Shakespeare Shakespeare. Tired with all these, from these, znaven tím vším, já umřel bych tak rád, jen nemuset tu tebe zanechat. Ten sonet, ač je do jisté míry politický, má politický přesah a etický přesah, mluví o věcech veřejných, zároveň je to taky překrásný sonet milostný. Je to sonet lásky. Je to také sonet o chtíči, musím říct. To znamená, že v tuto chvíli jsme v těch spodních patrech. Mrháním sil v tmách hamby pustošivé je chtíč, když rve, co chtěl. V každém sonetu tluče srdce. Sonetové srdce tluče jambicky. To znamená prostě nepřízvučná přízvučná. Je to takzvaný stoupavý chod. Když teprv chce to, zná jenom krev a zrady, sliby křivé, surovec, vrah a lhář a sketa je to. To srdce tohoto sonetu se zbláznilo. Zatímco ostatní srdce v sonetech tloukla víceméně pravidelně a uprostřed každého sonetu jste viděli pauzu, která se tak lehce vlní. Hnusí se nám, jak poskytne nám slast. Jak máme to, co zoufale jsme chtěli. Hned nepříčetně zoufáme si zas a najednou přijdete na tenhle sonet a tam se stane to, že ta pauza začne lítat zprava doleva, že jsme mu blázni takhle naletěli. Blázni, když chcem to, blázni, když to máme. České slovo blázen je nádherné. Víte, čeština má tak nádherná slova, že kdyby Shakespeare psal česky, tak by mu to, myslím, velmi padlo a hrál by si s těmi slovy. A to slovo blázen je trochu hezčí než to slovo mad. Je to prostě, to by je nádherné a to blázen. Šílíme předtím, přitom, potom též. Vteřinu štěstí dlouze odpytáme. Jakoby ten význam byl voda, která se vylije z břehu toho sonetu, že ten sonet nemůže ten význam už udržet. Z příslibu blaha bláhová je lež. Ta báseň je nepřeložitelná. Je to nejtěžší sonet v té sbírce, podle mého názoru, v angličtině. Je to nejtěžší sonet. To všechno každý ví, však nikdo neví, jak peklu uniknout, když číhá v nebi. Ten sonet končí úžasným shakespearovským paradoxem, který není o ničem menším, než je nebe a země. To bylo v té době běžné, ale Shakespeare je jediný básník, který dokázal vsunout to peklo do toho nebe. Takže když chcete do Shakespeareova nebe, tak tam musíte skrz to peklo. Jiná cesta nevede. Každý Shakespeareův sonet vidím jako takové malinké shakespearovské jeviště svět, které na výšku měří těch povinných 14 řádek a na šířku těch 10 případně 11 slabik a Shakespeare na tomto malinkém jevišti světa předvádí doslova neuvěřitelné věci, celé drama lidské duše a hlavně drama lásky.